Zdravíme všechny diváky televize Očko, sledujete úterní mixer Fancy a s Koťákem a my jsme se hnedka na začátku pohádali, protože tady paní říkat. Domácí nechce, abych stál. A přitom já tak rád stojím a chodím. A rád bych se vám řekl, přátelé, já vím, že teďka v režii trochu komplikuju. A ti teď nejsem vidět. Tak takhle. Tak. A já bych se rád řekl, přátelé, že dnešní mixer show bude hrozně našláplý, protože máme jednoho velice zajímavého hosta a tím hostem je David. Ale víc vám neprozradím. Hele, může to být Koller? Může to být taky Michal David. Každopádně bude to zpěvák, který přespíval třeba Adele A Million Years Ago. A to si určitě pustíme. Pak a to je jeho bude... CDčko, mimochodem. Ano, ano. A pak tady bude taky kapela iSync, která přijde s Martinem Písaříkem. To je herec, který jim hrál v klipu, který se jmenuje Astronautika. Bude to ještě mnohem víc. Pak budeme třeba soutěžit s filmem Doctor Strange, kde hraje herec David... Benedict Cumberbatch. No a to je všechno, ale není toho málo. Ale my to hned odstartujeme určitě nějakou hudbou, SMS-kou. Ahoj Mixer Show, zahrajte prosím pro moji holku Pitbull featuring Flowrida Green Light. Děkuju Honza. Honzo, máš to mít? Startuje Mixer Show. Sledujete úterní Mixer Show a v tuto chvíli pro vás máme, dámy a pánové, připravený hudební, kulturní zajímavosti v podání mé kolegyně Saskie Kulhánkové. Saskie měla včera svátek, každopádně my tomu říkáme my mladý Fresh News, že jo? Okay. Protože předevčírem se v Rotterdamu konaly takový speciální, hodně zásadní hudební ceny. Konaly se tam ceny European Music Awards. Ku podivu třeba vůbec nic nevyhrála Beyoncé, jo? To je docela zajímavý. Ale vyhráli Green Day, vyhrál teda překvapivě Justin Bieber, na to teda, jak ho teď lidi nesnášejí, tak na plný čáři vítězství a taky Lady Gaga. No ale objev roku vyhrála Zara Larsson. Líbí se ti, je to taková hezká... Moc ne. Víš vůbec jako, kdo to je? Jo, je tamhle za tebou. Je tam stojí za tebou, Fancy, stojí za tebou. Ona je za mnou. Každopádně Zara Larsson, objev roku pro rok 2016. A teď se třeba zeptáme na telefonu, jestli ji vůbec třeba někdo zná. Haló, máme tam někoho? Dobrý den. Dobrý den, kdo je tam? Jen Pochop. Kdože? Čau Honzo. Já jsem to dobře slyšel, ty už jsi starší. Já jsem rozuměla Lenochod. Honzo, koho budeme hrát? Slzu stříc nekonečnou. A pro koho by to mělo být? To bude určitě pro nějakou roštěnku. Pro moji mámu. Takže jo, ale. Takže no, souhlas. Takže pro roštěnku. Tak. Chceš jí něco vzkázat třeba, že jí máš rád a za co jí všechno děkuješ a tak? Počkej, já mám tip. Ty jsi určitě dostal nějakou špatnou známku ve škole a teďka to žehlíš. Pletu se? Jo. Co to bylo, 4 nebo 5? 3. Tak je, ježišmarja, to je furt dobrý. Mamka je docela přísná, je ale dobrý. Tak třeba slza pomůže a příště budeš mít jedničku, jo? Honzo, zdravíme jo. Tebe i mamku a posíláme slzu. Ahoj. Ahoj. Už je to tak. Už jsi to mě nemá odpočítat. Přátelé, vedle nás už někdo sedí. A je to náš dnešní host, který se říká... David Dale! Doufám, že jsme teď moc neřvali. Každopádně David je tady nejen proto, že přespíval velkou věc od Adele. Bylo to hned, když jsi to slyšel, tu věc od ní, že to chceš přespívat? Bylo to jako v tobě? Zdravím všechny diváky Očka, zdravím vás. A jsem tady poprvé po dlouhý době, že jsem rád, že tady můžu být. To bych chtěl říct na začátek. A mu si to vážím. A za druhý, když jsem to album si poslechnul od začátku do konce, tak tady ta píseň prostě na mě zapůsobila nejvíc. Je to až takový pro mě francouzský šanson. Takže proto a největší melodie a další věc Adele tady tu píseň věnovala svojí mamince. A ten text prostě, když si člověk přečte, přeloží, tak nejenom hudba, ale i ten text vypovídá o něčem, co mě zasáhlo. Tak proto jsem to přespíval. No Adele je pochopitelně geniální zpěvačka. Jak je to, tak řekni upřímně, byly tam nějaký pasáže, kdy jsi sám z trošku jako řekl, ty jo, nevzal jsem si velký sousto? Já si myslím, že jako porovnávat to nejde, protože ona je opravdu fenomenální. Navíc já ona jsem spíš, je ženská. No navíc ona je ženská, že já to mám i v jiný tónině. A ještě druhá věc je, že jsem to spojil se Chopinem. Protože to není jenom A Million Years Ago Adele, ale přišel jsem na Chopin, to. Chopin, nějaký... Frédéric Chopin. To je ten youtuber teďka novej, ne? Přesně tak, pochází z Polska. No, Chopin byl vynikající skladatel a napsal píseň, nebo valc, opus 64, který má stejný postup akordů jako Adele. A myslíš, že to ukradla? 200 let rozdíl. Nevím, ale fore v tom, že prostě jsem to spojil dohromady s Václavem Krahulíkem, to ještě musím říct, geniální klavírista český Lang Lang, jestli znáte Lang Langa toho čínského klavíristu, ano. Tak to je pro mě Václav Krahulík. No a zapůsobilo to a teď vlastně sbírám nový subscribery, že jsem si založil nový YouTube kanál, kam budu dávat jenom
takovýhle věci. Je to youtuber. Ty jsi youtuber. Ne. A není ti 15? Ne. Tam jde jenom o tu muziku a takže tak. No. Takže spojení Adele se Chopinem a určitě se jí nemůžu rovnat, protože Adele je top. No my tě určitě dneska nebudeme podceňovat, ale zároveň, jak jsi naznačil závěrem, stál se s tebe youtuber, takže dneska tě tady s náma čekají challenge, Davide. Čekají tě challenge s náma. Každopádně David je taky na Očko TV, takže na cokoliv, co máte na srdci, se můžete Davida zeptat, je to sympaťák, určitě vás neukousne. A co my? My si všechno řekneme až za chvíli. Těšte se. Úterní Mixer Show. Naším hlavním hostem je dneska David Dale, který odpovídá na vaše všetečné dotazy. Všetečné. Takže doporučuju, pokud máte dotazy, tak určitě pište na Očko TV. Nicméně, my si teďka Davida prověříme, která k nám dokáže v rychlosti odpovídat na ty nejzáludnější otázky, to či ono. Spíš ho poznáme vlastně. Tak, jo, Davide, takže se mám teď soustředit. Hmm. Jo. Bude to rychlovka. A my ti vždycky řekneme, dáme na vybranou ze dvou a ty musíš odpovědět to či ono, jo? Okay. Takže, Michael Jackson nebo Prince? Michael Jackson. Hillary Clintonová nebo Donald Trump? Trump. Sex s Halinou Pavlickou nebo Bradem Pittem? Tak to je snad jasný, že Halina. Halina. Tak super, jak je to Brad Pitt. Já bych se hádala. Poslouchat Olivii Žižkovou nebo politickou debatu? To je velmi jako sofistikovaná otázka. Nevím. Děkujeme. Nevím. Dobře, dáme něco jednoduššího. Krásní blondýnky nebo brunetky? Obojí. Dobře. Ale tady tvoje partnerka je opravdu obzvlášť atraktivní, bych řekl. Teda se stydím, že jo. Příroda nebo město? Příroda nebo město? Příroda. Peníze nebo sláva? Obojí. Když bych si musel sníst brouka... Možná nebo... peníze, protože pak bych mohl podporovat různý charity. A... Mm. Takže peníze. Mm-hmm. Okay. Když bych si musel sníst kobylku nebo brouka, co bys si vybral? Ani jedno, fuj. Nemusíš. Musím, no. Jak vypadá kobylka, to má nožičky takové. No, taková křupavější by byla, si myslím. Tak kobylku, no. Jo. Kluci, oba jste křupaví, ale náš kvíz končí. A my jsme tady taky proto, aby jsme si představili tady nový album, který se jmenuje Moje Vánoce. I když je teda listopad, ale David nám tady vlastně říkal, že je to třeba i super dárek, že jo? Takže, přesně tak. Kdo by chtěl dát nějaký hezký dárek? Tak může. David Dale a Moje Vánoce. Jinak ty jdeš vánoční tour. Já jsem se dneska koukala, že si třeba... Recitály, vánoční, ano. Jako koncertní recitály, ale teď už bude listopad, tak doufám, že se nikdo nebude zlobit. Už hrajeme i nějaký ty vánoční písně a koledy. No. Já třeba vím, kde seš teď v pátek, víš to taky? Vím to v Kladně. Dobrý, je to chytrý kluk, šikoně, ví, kde bude. Ne, protože tam to je moc dobře, protože tam už je vyprodáno. Takže ty lokace, kde je vyprodáno, si pamatuju. Třeba Kolín, to je průser. Jo. A kdy je Kolín? To ti řeknu takhle hned. Kolín je 23. listopadu. Mm-hmm. Takže Kolíňáci... Ale to mě říct taky super. Hodonín jak stáč, no. Jako Kolín je průser, to je super hláška. Taky upřímný, pěkný. Zkus nám, pojďme lidi na tu tour trošičku teda navnadit. Ano. Jaký songy ty tam budeš hrát? Budeš se vracet trošku zpátky, protože máš vele známý hity, nebo spíš budeš vařit vlastně svou novou desku? Ne, je to tak, že začínám písní, můžu prozradit playlist teď hned, co jak jsme se bavili z východní Čech, jedno rádio mě tam vlastně tady tou písní hodně pomáhalo, hrálo jí. V refrénu je Kytici růží, za dveřma máš a postupně zahraju, zahraju třeba i píseň Akorát, kterou taky i Očko hrálo docela dost. No a končím v Ozvěnách, za což jsem dostal vlastně i mám doma Slavíka za píseň roku a zahraju teď i dvě vánoční písně. A taky už je tam ten styl classical crossover, takže hrajou i A Million Years Ago featuring Chopin od Adele, ale taky hrajou Rise, což taky myslím, že už diváci Očka mohli vidět v pořadu YouCover. Mm-hmm. No, ano, přesně ano. Tak. No, takže takhle, no, že už tam pomalu dávám i ten můj projekt DD Covers a ty lidi na to reagují super. Protože to nejsou jakoby kopie, je to udělaný prostě jinak, než je originál. Mm-hmm, jinak to je karaoke potom. No a ty jsi zmínil DD Covers, což teda znamená předělávky známých hitů a DD, protože jako David Dale. No a vzhledem k tomu, že jsme v předchozím vstupu mluvili o tom, že jsi udělal předělávku velice superový písně od Adele, no tak se teďka pojďme podívat, jak to dopadlo. A Million Years Ago.
No a protože tady dneska máme Davida Dejla, který mimochodem je úspěšný youtuber, tak se s ním ne, už mu to nedělej. My ho si dneska trápíme celou dobu, ale David nám to jistě odpustí. Jdeme si hrát, přátelé, a budeme si broukat. Bude to broukaná a my budeme muset poznat, co brouká David, a David bude muset poznat, co broukáme my, a kdo toho víc uhodne, ten prostě vyhrál. Ano. Jo, takže musím tady prozradit, že se rozespívávali oba. Tak, jdeme na to. Tak. Tak, Fancy, připrav se. No. No. Tyve, já teď vůbec ne... Zatím jako, to vypadá jak fantomy, nedokážu si teď 53 sekund mám na to, abych si to vybavilo, ale já to znám tady tu píseň, dokonce když to bylo se, i v reklamě. Další. Tak další, nahoru. Další. Nahoru. Další, nevím, ale znám jí 100%. No to je... To si dobře, pojď, když tak můžu být dál. Dál, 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 no. Sorry, sorry, ale je tam hodně věcí. Jo, na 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 To dáš, to dáš. Je to nějaká romantika? No dál, dál, sorry, to je fakt hodně těžký. Jo. Na, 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 time's up. Time's tak up, sorry, ten mám rád. Tak sorry, tak to jsem úplně loser, omlouvám ne, se. Ne, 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 ježiš, ono to je těžký. Tak to back, stejně, back. Ježiš, ketyper bych stejně nepoznal, takže to je úplně v pohodě. Tak, a my si teďka dáme teda pro nás, takže já ti to tady, Koťáka Fancy. OK. Tak tady. Nahoru, je když nevíme, yeah. A nebo takhle, když to. Tak, ready, friend? Nahoru je... Dej si to víc nahoru, prosím tě. Jo, promiň, pro omlouvám se. Tak dobrý, tak dál. Tak dál, takže takhle. Ne, počkej, počkej. Teď nic nedělej, teď nic. Na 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 Tak David Dale je tady stále s námi, můžete vidět, my si tady užijeme s Davidem spoustu srandy. Přesně. No a sranda je taky Pentatonix, to si za chvíli pustíme a můžete samozřejmě být... A mají novou koledu, podívejte se na YouTube, mají krásnou, Noel se to jmenuje. Super, tak to je tip od Davida Dale'a, vy buďte s ním stále na očko četu a teď Pentatonix, Mixer Show na očku. Jsem doma teďka utrh kostičku tady. Přátelé, sledujete Mixer Show. My chceme teďka říct, my máme motiva. Máme tady krásný CDčka Davida Dejla, který je naším dnešním hostem. Má tady nový CD. A nejlepší dotazy, který posíláte tady Davidovi do tohoto červeného notebooku, získají právě ty CDčka. Je tam něco, za co bys už ocenil? Za nějaký dotaz? Tak jako všechny dotazy mají hlavu a patu, ale ještě potom se zpětně nějakým způsobem, jestli teda můžu se zpětně podívat. Určitě, jestli tam bude nějaká třeba zajímavá hrubka, to bychom třeba mohli ocenit. Jo. Ne, já myslím, že ty fanoušci jsou sofistikovaní, že žádný hrubky úplně tady nejsou. No. Já jsem včera napsal pyžamo s někým i. Ne. Tak ta holka pak s tebou nikam nešla. Ale tak to si dával na Instagram, ne? A tam se chyby můžou dávat. Jo, hashtag, ano, no, můžou? Hashtag chyba. Já nevím. Hashtag chyba, hashtag ale děkuji, že jsi mi to nabít. No, když dělají to chyby, jakoby velký společnosti, tak proč bys nemohl to hrozně dělat? Přesně, bylo to záměr. Ano, bylo to záměr. Pyjama. Každopádně pyjama. My nejsme tady kvůli osvětí jako s gramatikou, ale kvůli Davidovi Dejlovi. A chtěla jsem se zeptat, ty jsi před chvílí říkal, že tam poznáváš třeba podle jména jednu jako faninku. Určitě. Takže máš nějaký fanouškovský
klub? Víme tomu, no, poznáváš ty lidi už? Jsou fanoušci, kteří jezdí na skoro všechny vystoupení, koncerty, takže když je vidím třeba přeženu 100krát za rok, tak už si ty obličeje zapamatuješ, takže jasně. Navíc se s nima potom fotíme a se jim podepisuju, takže znám jejich třeba některé životní příběhy, vím, kolik mají dětí, některý třeba. Taky pozdrav, taky zdravím všechny určitě. Taky víme, že už Dana pojede do Kolína, protože tady slyšela, že Kolín vždycky stojí za prd koncert. Tak děkuju Dani, že si koupila teď lístek a pojede do Kolína. Sama v první řadě? Ne, první řadě, ne, už jsou tři. Super. Ještě mě zajímá, ty jsi říkal, že práce na tom albu byla jako dlouhá. Hmm. Jak dlouho jsi na něm pracoval? Drahá. A s kým a proč a tak, všechno? Trvalo to vlastně 2 roky, protože tady to album mělo vyjít už minulý rok, ale protože nebylo v takovém stavu, v jakém já bych si představoval, to znamená v úvozovkách evropská úroveň, zvuková, produkční, tak jsem to odložil a dodělával jsem to. No a takže 2 roky práce a teď jako si zatím stojím, že i když je to v češtině, ta čeština trošku vždycky to hodí někam jinam, jo? Když porovnáváš ten zvuk, protože my jsme slovanský jazyk, máme sykavky hodně, ale myslím si, že jsem se přiblížil tomu, co jsem měl vysněno. Taky děkuju Severočeské filharmonii Teplice za to, že mi to umožnili nahrát, protože jinak to by už vůbec nebylo reálný. Děkuju Václavovi Krahulíkovi, fenomenálnímu klavíristovi, za jeho piana a myslím si, že a David Solař taky napsal nádherný instrumentace, protože takový album třeba má Michael Bublé a tedy. Takže mám z toho prostě radost. Není to vánoční album postavený na pár synťákách a je to prostě fakt jako, když poctivý. Si to pustíte, je to poctivý, tak doufám, že na vás ty Vánoce prostě dejchnou. No tak je listopad, já bych nešel. Na mě už dejchli, musím říct. Každopádně David je stále na chatu, odpovídá a my budeme pokračovat s dalším hostem už za chvíli. Pokračuje Mixer Show a dneska uvádí Fancy a taky kosmonaut Koťák. Ahoj, dá se v tom mluvit? Já nevím, já teďka otázka, jak dobře jsem slyšet, řekla. Nicméně musím říct, že cítím Martina Písaříka z té přelby. Cítíš. A, no, hlavě, ne, je tady jako Martin Písařík, ale je tady taky hlavně teda kapela Icing. Čau kluci. Ahoj. A taky je tady Martin, který je tvůrce vlastně klipu Astronautika. Ahoj. Ahoj. Tak my jsme tady hlavně kvůli klipu. Je to dýchatelno. Atmosféra je to v pohodě. Neskákej mi do řeči. Kluci, my o vás víme, o vás jako společný jmenovatel. Váš je Tara White. Co je na tom pravdy? No, já jsem jediný, kdo si nic neměl, ne? Já taky, jo. Já vím, že vy se znáte kvůli... My jsme se potkali na křtu knihy Tary White, já jsem ji neznal samozřejmě, protože ani to je nevěděl. Téma, který je mi hluboce vzdálený. A od té doby už ji pak znáš? Ne? No, od té doby, ale trošku je zklamala, protože byla těhotná, tak mi to přišlo takový nefér, že jo? Jako, už se živí tímhle tím, tak by si měla dávat pozor, ne? No, my jsme možná měli naznačit, kdo Tara White je. Je to pornoherečka pro děti, co poslouchají teď, tak koukají. Každopádně kluci, Astronautika je klip, který je jedinej v češtině, protože vy jinak děláte věci v angličtině, že jo? Je proč dále. Je tady ten jedinej v češtině? No, my jsme zjistili, že naší muzice prostě nikdo nerozumí. To je úplně jednoduchý. A my jsme se rozhodli prostě jít z kůží na trh. Jasně. Dát tomu ten nový rozměr, aby tam nebylo, aby to nebylo jenom o té muzice, ale i o těch slovech. Je to těžší dělat texty v češtině? Jo, určitě jo. Tenhle text vlastně není úplně tak náš. Napsal ho náš manažer a skladatel zrovna. On není skladatel, že jo? David není skladatel, ale je spisovatel. Ano. Tak je skladatel nebo není skladatel. Takže nám napsal text. Hey, no, napsal nám text. Ano. A vlastně tak se to nějak odvinulo od toho všeho. Trošku se to předělalo. Já ten klip viděla. Martin Písařík je oblečený tady v tom, a teda nejen v tom, je oblečený i ve velkém kosmonautském hávu. Má tam i toto. Já právě nevím, co jsem komu jako udělal, nebo asi hlavně jako Davidovi Laňkovi, který to celý takhle jako nějak produkoval a vymyslel. Já jsem k němu byl vždycky hodnej a myslím, že nemá důvod se mi nějak mstít nebo mi ubližovat. A když mi řekl, ať mu zahraju v klipu tady k klukům, protože jsme se znali, že jo, přes ty naše porno zážitky, tak jsem řekl samozřejmě, jo, třeba tam zase bude nějaká herečka. Třeba tam Tara se objeví. Což zase něco, byla tam taková Tara mladší, Karolína.
Ale taky to, aby jsme uvedli na pravou míru, to není pornoherečka. Karolína Totová je zpěvačka, že jo, která tam zpívá a hraje v tom zpěvačka, klipu. Porno, to je v podstatě. Ale má tady bejt, že jo, hlavně. A tak mě navlík do této helmy ještě do obrovského divného skafandru. Točili jsme, když bylo 35 stupňů venku a i v místnostech bylo hnusně. A pořád se všichni jako usmívali, smáli se, pak se dokonce i kluci z kapely šli jako podívat, jak funguje natáčení klipu. To bylo fakt moc milý, že jste se tam přišli mi vysmát. A vlastně to bylo celý takový jako příjemný utrpení, no, tak moc děkuju. Ty jsi tam vrhal na tu Karolínu Totovou právě v posteli, jsem koukala. No ale mezi nohama si měl bránil. Toto. No tohle, já mě nedovolili nic, že jo, ani dotek. Já měl rukavice, ten všechno, a když už jsem jí chtěl něco udělat hezkýho, tak buď trubičkou nebo raketou, že jo. A ta raketa, ona je i můžeme jí klidně jako, jestli to chceš vyzkoušet. Ne, nechci. My si ten klip pustíme a pak si trošku vyspovídat i Martina, protože to je tvůrce a kameraman, tak nám třeba řekne něco víc, že jo. No takhle, já bych ale to viděl tak docela rád. Já bych teda Martinovi ještě příležitost dal. Nicméně, OK, teď se jdeme podívat na tento klip. Astronautika. Tak začneme. Pokračuje Mixer Show. My tady máme technický problém, ale prostě to se někdy stane. Pokračujeme tady s kapelou Icing, je tady taky Martin Písařík, ale jsou tady dva Martinové. Druhý Martin právě natáčel tenhle ten klip, který jste teď viděli. Martine, tak jaký to bylo v těch vedrech a ukočírovat tady Písaříka? No mě zase až takový vedro nebylo, takže v pohodě. A ty jsi to ani neskusil, jo, v tom kostýmku? Ne, to by normální člověk by do toho nešel. Ne. Hele, to je tvoje vize, ten klip celá? No tady to je Michalova vize, ano. Pak Davidova vize a já jsem tomu nasadil korunu, jako no. Jo, doslova teda bych no, řekl. No oni mi zavolali, že chtějí videoklip a že musí být hrozně vtipnej. Tak ale mě by zajímalo, když jste se tak rozdělali ty části. Prosím. Jo, já to zapnu, jak vidět diváci. Kdo veme se to s toutou? Ale koukej, no tak se to rozbilo. Kdo vymyslel to s tou jako simulovat tu raketu, jako však víte? To vymyslel David zrovna tohle. No protože já jsem, to mělo být reálný, já jsem měl opravdu otevřít ten skafandr a akorát jsi neměl nějak makro sebou ten objektiv. Jo, že by se to nedalo, že by se nedalo nazumovat. No, takže jsme museli použít raketu. No. Svítící naštěstí. Japonský minimál. Já jsem vás teď neposlouchala, protože jsem nevěděla, jak to vypnout. To je dobře, že jsi neposlouchala, to je lepší vlastně teď. Martine, většina herců vždycky se bojí jako erotických scén. Taky jak se bála Karolína a Martin? Jako chtělo se jim, nebo jaký to bylo jako na place? Martinovi se hodně chtělo, no, ale on nemohl. Byl jsem v Alobalu, že jo? Ach jo. No. Kluci, vy jste tady taky kvůli tomu, jste představili svý album. Tak prý nějak oceňovaný, jste na něj pyšný. Tak co to je za album? A oceňovaný je zejména mezi náma, my ho oceňujeme jako velmi. A to je reklama. Já Martin ho taky oceňoval. Ne, ty už tady zmiňovala. Je to celý zpívaný v angličtině. My jsme se prostě rozhodli zkusit udělat něco českýho, aby nám lidi rozuměli, že jsme prostě zjistili, že ta muzika má úplně jiný rozměr, když to má prostě ty dvě roviny. Ta jedna, to hudební, za dvě, ten text. Jo, pokud se člověk nemenuje zrovna Jarek Nohavica nebo Milan Zajs, tak je prostě těžký napsat český text, aby člověk nebyl prostě trapnej. Jasně. Jo? Že tím prostě riskujete to, že prostě budete trapný, jo. No, tak jsme se rozhodli to zkusit. Astronautika jako není trapná, bych řekla, to rozhodně. To musí posoudit. Vy se taky společně znáte kvůli filmu Modelky SRO. Vy jste dělali k tomu kluci z Icing. Vlastně celý hudbu. To album je v podstatě takový neoficiální soundtrack tomu filmu. Opravdu, jo. Kde si Martin zahrál taky. Takovou dost podobnou roli, ne? Zase podobně. Ty jsi taky furt sama modelka, Martina. Kosmonauta s erekcí prostě. Ne, tam to bylo bez erekce právě. Globalista, to sám jsem nepotřeboval. Určitě zásadní věc pro nás nebo pro diváky je, kde vás můžeme vidět, anebo do čeho navlíknete Martina příště? Boratovky. Jo. Napadá tě něco? To bude nějaký klip o opraváři zanešený třeba jako žumpy nebo něco takového, že budu plavat prostě v hovně. Tak to už na to nepřijmeš, ne? Myslím, že příště bychom to mohli udělat bez těch modelek a Martinovi nějakou konečně nějakou seriózní roli. No. Bude tam sám. Ne, on a kluk tentokrát, ať je to fér, si myslím. Družstvo amerického fotbalu, hráči. Kluci, mi děkujeme, že jste dorazili. Ještě řekněte, máte fanpage, máte Instagram, kde vás lidi můžou jako stalkovat? Jsme strašně tak mluvili, ale určitě icing.cz, psáno icing.cz, to je takový Facebook, klasický Facebook. A tam jste asi překvapivě jako Icing.
Výborně, tak děkujeme. Jsme rádi, že jste dorazili. Děkujeme, že jste přišli. Taky ještě děkujeme. si jednou, dámy a pánové, prohlídněte, protože tohle je velice příště zábavná čtyřice. Příště už chlastat nebudou. Příště je reklama, panečku. No a my už jdeme dělat radost lidem, co nás dneska sledují. Ahoj, mixére. Zahrajte nám so sestrou písničku od Jennifer Lopez, Ain't Your Mama. Chystáme se upravovat, to nevím, co to znamená, no, ale něco budete upravovat, tak ať vám to, ať nám to jde lépe od ruky. Jdou do baru. Upratovat. Díky, Dáda. Tak se užijte, holky. Kosmonauti jsou pryč, pokračujeme Mixer Show samozřejmě s Koťákem a taky s Davidem Dejlem. Odpočinul jsi trošku teď od nás? Jo, ale mě to jako docela scházelo, takže já jsem tady rád. To je krásný. Samozřejmě David je pořád na chatu a taky vybírá pět nejlepších z vás, nebo respektive pět nejlepších otázek, který můžou získat CDčko, že jo? Definitivně. Má to těžký. Davide, mluvili jsme tady o tvém YouTube kanále, ano, který se jmenuje DD Covers. Ne, Davidel Music. Projekt se jmenuje DD Covers a to je v pohodě. DD Covers. DD Covers a ten YouTube kanál se jmenuje Davidale Music. Tak teď už víte, jak to je. A ty už si přespíval Adele, nebo třeba taky Katy Perry. Rise. Co dál? No, uvidíme, co dál, protože teď jsem v takovém jakoby bodě, že uvidím ještě, ale měl jsem rozplánovaný nějaký další písně, aby to dávalo jakoby hlavu a patu a hlavně mě baví ta kombinace s tou klasikou, takže ještě jsem měl jednu píseň, která taky má stejný akordy jako jedna známá skladba, která byla napsaná před 300 lety, což je prostě zajímavý, že už podle mě novýho... To just, ne, to není sorry. Justin Bieber ne, ale mimochodem Justin Bieber, ta jeho poslední deska je fantastická. Jako produkčně a zvukově Skrillex a tedy. Je to pravda, to je tady ten předsudek, že on je pořád přesně to tak. Dítě, baby, který baby, jako, baby, one more baby, time, to no, je čau. Kdyby neudělal desku a nepozval si tam takový jméno, jako je třeba Skrillex nebo jiný, tak si myslím, že by to, ale on věděl, co udělá. Je to fakt dobrý. Jako zvukově, dobrý, když si to pustím to na dobrým aparátě, tak to hraje prostě neuvěřitelně. Nicméně, my se dneska trošku hašteříme, protože pro mě zásadnější informace je, že přijede Robbie Williams do České republiky a bude to konkrétně 19. srpna. V Letňanech na letišti. V Letňanech na letišti bude. A já totiž vím, že tak asi možná k Robbiemu bys mohl mít trochu blíž. Já jsem viděl, že před x lety on vlastně vystupoval, jako by měl košily, kravatku, Royal Swing. Albert Hall a bylo to geniální. Geniální. Takže zavítáš na Robbieho. Myslím si, že bych chtěl vidět jeho koncert, protože mi utek v Hamburku, když jsem chtěl na něj jet. A přeju mu hodně štěstí, protože podle mě teď dostal novou energii, má dvě děti, myslím, a takže dal se podle mě do pořádku a ta deska, ta party jako party like a Russian, nebo jak se jmenuje ten single, něco takovýho. Aha, to teď nevím. Robbie Williams. Měl poslední single. Tak on podle mě takovýhle party zažil, protože dokonce i tady byl v Praze před nedávnem. Na ruský svatbě. Na ruský svatbě a frajer nějaký si ho zaplatil a zaspíval na svatbě. Fakt je to pravda. Je to pravda. Na žofině a i ta píseň vlastně, on se tam tak jako tváří a když se podíváte na ten videoklip, tak podle mě takovýhle party zažil hodně. My jsme chtěli ještě stihnout další vstupy s Davidem Dejlem, takže tenhle ten budeme se teďka na chvilku štípnout. A David nám možná prozradí, jestli stejně jako Robbie Williams neplánuje třeba nějaký děti. Fakt jo. No nevíme, uvidíme. Za chvíli. Dneska na Aočku parádní pokec s Davidem Dejlem, který zároveň odepisuje i na vaše dotazy, stíhá toho opravdu hodně. No a před Davidem je trochu náročnější úkol, my mu budeme pomáhat, aby to nemusel, řekněme, aby ta tíha toho okamžiku nebyla jenom na tobě, vybrat ty nejzajímavější odpovědi, které získají, a ještě jednou poprosím teda na detail, tohleto CDčko, Moje Vánoce. I s věnováním, Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, skutečně. Že by bylo blbý, kdy napsal, přeju vám hnusný Vánoce. Davide, ty máš rád asi hodně Vánoce, protože není to tvoje první vánoční album? Je to moje první vánoční album, ale máš pravdu, protože už jsem předtím natočil vánoční videoklip Svatý čas, ano, což je v originále Santa Claus is Coming to the Town, a Nádhernou zář. Takže jako už jsem tak jako koketoval s tím, že jednou chci natočit vánoční album. Super. Pečeš rád cukroví nebo věnuješ se hodně té vánoční atmosféře? Peču rád cukroví. Ne, já to cukroví rád jim, ale jinak neumím pít ani vařit. Takže takhle. Co si budeme povídat, prostě Vánoce jsou o to, aby jsme se sešli všichni s rodinou. I když je to klišé, je to tak. A k tomu patří pohádky a k tomu patří prostě dobré jídlo a tedy. A ještě já můžu jít vlastně zahrát vánoční teď
písně a navodit atmosféru. Takže komplet paráčka. Když jsme u té rodiny, hele, napadně oslý můstek. No. Nechci být úplně bulvární, no. Ale jak to třeba ty máš ty jako se svojí rodinou? Ty ještě nemáš děti? No ale právě, že plánuju. Takže ty jsi nebyl moc daleko. Hmm. Myslím si, že je důležitý, sice jsem měl target 630 let, což by bylo až za 4 roky, ale teď poslední, myslím, ne hodiny, ale možná dny jsem přehodnotil situaci. Mm-hmm. A, dny jo? Dny, my no. My jsme u takovýhleho jako... No, přesně zrodu. Tak. A říkám si, že to, říkám si, že bych se měl jako upnout na něco ještě jiného, než jenom řešit, jestli prostě tady je dobře zmástrovaný vánoční album a jako jestli v úvozovkách na mě chodí tolik lidí nebo tolik lidí a jako fanoušci jsou fantastický, já je mám strašně rád, ale možná bych se měl jako taky soustředit na někoho bližšího, mimokolí. Přátelé, jste live svědky toho, která k Davidovi Daloy tíkají biologické hodiny. Přesně tak. A ty jsi teda říkal, že plánuješ tu rodinu, jak to jako vypadá? Ty máš prostě naplánovat ty koncerty a tady prostě za 14 dní výroba dítěte. Ne, já mám naplánovat, také to mají Američani. Američani mají napsáno v kalendáři přesně, jako typický Američani a třeba biznismeni. Aha. No, mají v diáři, že uteklo i z Google kalendru pár takovýchhle kalendářů a prostě 25. listopadu sex. Já to mám taky normálně tak. Ty to máš taky takhle. Ne. Normálně to mají takhle napsaný, ale já to takhle nemám a to musí přijít samozřejmě přirozenou cestou. Ale teď v současné době posledních pár dní jsem přehodnotil situaci a napsal jsem takový jakoby... Takovou frázi na Facebook, nebo ne frázi. To právě prostě, víme. No a to je, že vlastně tady to je poslední album. Mm. Já jsem doufala, že poslední vánoční, ale vzhledem k tomu, že bylo první, tak ani nemohlo být poslední. Takže možná bude poslední. Ale za to přátelé může ten kolín. Ne, za to nemůže kolín, ale prostě určitý věci krystalizujou a jasně, jak ty říkáš, týkají biologický hodiny. Mm. Super. Dobře, tak aby jsem zakončil nějakým způsobem pozitivně. Je teda možný, že to bude poslední album před narozením tvých dětí? No. Ano. Což? My se k tomu ještě vrátíme. Ale ty ještě, už děláš jako, že ještě, už jsou třeba. Určitě kluci, nechte mě domluvit. Na cestě, že jo? Já jsem tady taky. V pohodě. Takže já tady mám už SMS-ku, pak budeme pokračovat, řekneme si výherce a ještě se rozloučíme samozřejmě s Davidem. Každopádně teď budeme hrát pro Péťu, Simču, Matěje, Filipa, Aleše, Pepu a Mášu. To je takový, to byl tam úděk, Vělka. Protože furt makaj a že jsme prej super a bude to ego. Tak to tady máte mít. A my se budeme loučit. Já vím, že jsem zase hysterická, ale prostě jsem pořád jenom ženská. Každopádně dneska tady s náma byl David Dale. Ještě jednou moc děkujem, že jsi přišel. Já děkuju moc krát. Bylo to tady s váma super. Já jsem se lekla, co řekne. A jsme super, prej. Jo. Já nevím, já jsem to užil, ale bych někdo... Pane, ještě na pivo. A ještě bych chtěl říct, že Pardubice jsou super. A Kolíňáci taky. My jsme vás trošku vybízeli, abyste psali otázky na Očkočetu a máme 5 nejzajímavějších, teda jmén, který vyhráli vlastně... Takže jenom jména nebo jim přičíst otázku? Jenom jména si dáme. Oni ví, co... Tady to bylo vtipný. Monča. Ahoj, máš úžasné písničky. Děkuju. A mám jednu otázku. To bylo to vtipný. Jak jsi se učil ve škole? Lepší otázka mě nenapadla. Chvilku před mixérem jsem přišla ze školy, takže smiley. Mm-hmm. No a já jsem napsal, Mončo, byl jsem průměr, měl jsem záchvat někdy v prvním ročníku na Gimplu, protože se mi líbila jedna šprtka, ale ona mě stejně pak nechtěla, takže jsem se záhy v druhém pololetí zase zhoršil. Mm-hmm. No, takže ženský tak. Se dokážou vždycky. No ale ženský dokážou to, že ona byla chytrá a já bych měl horší známky, než ona. Neexistuje. To musím říct, docela, já mám taky takovou jednu historku. Promiň, penzi, mi tě dneska že... No dobře, tak ne. No. Tak no, my jsme zřešili, teď dostali pokyn, že fakt nemáme čas a že máš nemáme někam. Čas, takže Davide, Monča... Ještě čtyři jména teď jenom. Čtyři. Pak Nikola Neptudová. Ano. Ještě mi dej chvilku. Dám, určitě. On mezi tím udělá třeba tady... Ne, já už vám to neřeknu. Řekni nějaký vtip. Mirka. Ano. Mirka. Která se vrací k recitálu ve Znojmě. Děkuju moc krát, že dorazila. Avina Stašina. Ano. Avina Stašina. Avina Stašina. A pak taky je vtipnej Dominik, protože mi píše, že mě miluje a ptá se, jestli mám přítelkyni a že by mě chtěl pozvat na večeři. To je super. Takže. A tvoje vyjádření? Ať mám taky fanouška. A moje vyjádření je, že bohužel ne. Takže Halina nebo Brad Pitt. Že musím odmítnout, no. Takže. Jo. Ale byl vtipnej, nebo vtipnej. Prostě odvážnej. Prostě odvážnej. Je frajer, protože prostě tak.
David Dale je taky frajer a my moc děkujeme, že jsi sem přišel k nám. A počkej, to bylo 5? Nebylo to 4? Bylo? OK. Bylo 5. Okay. Přátelé, tohle co byla úterní Mixer Show, my jsme strašně rádi. Zítra se opět vidíme v tomto složení, budeme tady mít Richarda Nedvěda. Zítra jsme taky, jo. Jsme tady taky, no. Tak jsme dělali také parádička. Kouzelníka, jo. Kouzelníka. To se budou tady se koukat. To budou čáry máry. Já bych chtěla předříznout. Počkej, já myslím, jakoby. A to ona říká dvakrát denně, tahle holka. Takový to, ten kouzelnický bomba. Trik. Máme, máme, Davide, máme. Škoda, že tady zítra nejsem. Máme, máme, ahoj.